Padrické rybníky jsou jedním z největších turistických a přírodních lákadel středních Brd. Jelikož se zde nacházel vojenský újezd, byly Brdy dlouho pro veřejnost uzavřeny. Po čase byly zpřístupněny jen okrajové části újezdu, a to pouze o víkendu a o svátcích. Od 1. ledna 2016 se zákonem rozhodlo o zrušení vojenského újezdu a jeho území bylo zpřístupněno veřejnosti a přeměněno na chráněnou krajinnou oblast Brdy. V současné době je pro pěší a cykloturisty otevřeno 20 až 30% území. Není zde povoleno výjíždět motorovými vozidly. Padrické rybníky jsou souhrnný název pro dvojici rybníků, které leží v široké kotlině, nazývané též Padrické údolí. Tyto rybníky jsou největšími vodními plochami v regionu. Nacházejí se v nadmořské výšce kolem 640 metrů nad mořem. Hořejší rybník má rozlohu 70 hektarů, dolejší pak o 30 hektarů méně. Rybníky byly založeny v 16. století jako rezervoár vody pro plavení dřeva do hutě, rozložené na Padrickém potoce. Název dostali podle vesnice Padrť, která byla ovšem podobně jako řada dalších v 50. letech 20. století vysídlena a zničena. Na východní straně dolejšího Padrického rybníka se rozkládá rašeliniště. To ale kvůli zásahům rybářů postupně zaniká. Koupání je zde zakázáno. Severně od rybníku se rozkládají louky, takzvané Padrické pláně, které byly řadu let využívány jako vojenské střelnice. Vyskytuje se zde řada chráněných rostlin a živočichů, například orel mořský, volavka šedá, čáp černý a žije zde i vidra. Padrické rybníky jsou vhodné zejména pro cyklovýlety. Vede sem spousta zpevněných cest, které ale vzhledem k nedávné existenci vojenského újezdu zatím nejsou označeny. Od jarních měsíců roku 2016 se postupně začnou značit trasy v místech, kde již skončila pyrotechnická očista. Jako první se plánuje cesta k Padrickým rybníkům a Pobrdském hřebeni. Území, kde se teprve připravuje pyrotechnická očista, jsou označena cedulí se zákazem vstupu. Práce odčištění munice by měly skončit v roce 2017. Pěšky se k rybníkům nejsnáze dostanete z Trokavce, Míšova či Teslín. My jsme vycházeli z Teslín po cyklotrase číslo 2275, která po dlouhém sjezdu odbočuje na trasu 2273 směrem k Padrickým rybníkům. Naspátek jsme šli podle navigace v mobilu po neoznačené cestě, která nás zavedla zpět do Teslín. Tam jsme nasedli do auta a jeli do vedlejšího Míšova na pivko a výbornou klobásu.